Marie Radžníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u milého výkladu na neděli, který si samozřejmě můžete pustit až v neděli a o něco si prodloužit, řekněme, to potěšení, protože vlastně toto je poslední video před mou YouTube dovolenou. Takže my se uvidíme až, a já se podívám do diáře, který mám tady po ruce, my se uvidíme až 5. srpna tady opět na YouTube kanále. Nicméně, pustíme se do toho, co nám kartičky budou chtít povědět. Takže poslední výklad před dovolenou. Možná to máme nějak doladit. Všechno to, co už víme, možná se to nějak poskládá. Já jsem si to říkal, že padne tahle karta, která nám jenom říká, ano, ano, už všechno víme, všechny důležité informace, ale zároveň je to i takové potvrzení pro to, co máme v plánu udělat, nebo co máme v plánu v nadcházejících dnech. Nicméně pojďme si to trošičku rozšířit. Není třeba se bát. Zeptejte se svých andělů. A vyjádřete se jasně. Je to v podstatě takový návod na to, jak teď jít nějaký čas bez podpory. V prvé řadě není potřeba se něčeho bát. Můžete mít důvěru v to, že se věci vyvinou ve váš prospěch. Nebo tak, jak je potřeba, i když to nebudete třeba muset vnímat, jako, že se to odvíjí ve váš prospěch. A pokud budete mít nějakou pochybnost, tak se nezapomeňte zeptat svých andělů. Konec konců každý máme své anděly, ale je důležité se na ně obracet. A rada k tomu je, vyjádřete se jasně. To znamená, i když komunikujete s anděly, tak i andělé chtějí někdy jasnou otázku, aby nám mohli dát nějaké znamení nebo aby nám mohli dát nějaký silný vnitřní pocit. Sežeňte si víc informací. To je další věc. A když budete mít něco v plánu, budete se chtít nějak rozhodnout, tak bude fajn si zjistit všechny informace. Je to jako kdybyste si kupovali nové auto. Tak byste si nejdřív asi prošli, jaký všechny auta jsou k dispozici, pak si řekli své priority, co všechno vy budete chtít obět, a jaký typ auta, pak si asi zjistíte, jak na tom jste finančně a kolik si můžete dovolit jít do mínusu, po případě, jak velké splátky byste mohli mít. A pak byste asi začali zkoumat, kde všude to auto koupit. Asi byste hned neklikli na první stránky obchodu s autama. Asi byste si prozkoumali různé podmínky a vybrali si toho správného. A pak byste se poradili s těmi svými anděli. Ode dneška za rok, pokud tam budete mít teď během nadcházející dnů něco většího v plánu, tak je možné, že tam budou i nějaké odklady. Jo, že třeba právě to auto nemusíte mít hned teď, nebo nemusíte hned teď dosáhnout výsledku, o který usilujete. Tak, a co ještě? Není vhodná doba. To mi jenom potvrzuje, že pokud by tam bylo něco takhle velkolepého, tak není vhodná doba dělat rychlé kroky. Samozřejmě, pokud se vám to poskládá přirozeně, jo, pokud ten čas uzrál, tak ano. Ale pokud budete mít takové nutkání teď honem něco rychle velkého udělat, změnit, tak na to zřejmě nebude vhodná doba. A ano, může to být potvrzení, že ta vhodná doba ještě není. Chodí mi vyložit ještě karty na každou ruku toho anděla tady. Rozmyslete si to na jedné straně a na druhé situace se zlepší. Jo, a já když jako to teď říkám, tak i když se hladím sám na sebe, ku příkladu, jenom čistě na sebe, ne na vás, ale na sebe, tak ano, mám dojem, že i v mém životě je spoustu věcí, které mohou počkat.
že vím, že se potřebuje i moje situace zlepšit, abych si třeba ku příkladu mohl koupit auto nebo něco jiného, doplňte si teď sami. A ano, i v průběhu té doby se vlastně mé priority mění. A víceméně, když jsem třeba hovořil o tom autu, nevím, proč teď o něm tak hovořím, možná, že někdo z vás taky uvažuje, tak musím říct, že za poslední 2 roky už se mi v hlavě vyrojilo tolik aut, které bych mohl mít. A zřejmě jsem ještě ani nedošel k tomu správnému, které by to právě mělo být. Jo? Myslel jsem si, že to bude takový auto, pak mi přišel úplně jiný nápad. Do toho jsem zhodnotil svoji finanční situaci, pak jsem si udělal takový jako náhled, kolik toho ještě mám splácet a tedy a tedy. A vím, že není vhodná doba. Ale tohle to všechno, co jsem vám říkal, shánění informací, jak by to šlo, to tam samozřejmě je. Takže, když teď opomeneme naše velké cíle, tak si odpustme, nebuďme na sebe příliš přítomní, že jsme to jako, že jsme toho ještě nedosáhli. Já nevím, nedosáhli jste třeba na to, abyste si pořídili byt, koupili dům, a nedosáhli jste na to, abyste nějakým významným způsobem, řekněme, rozšířili své možnosti. Odpusťte se to, jako není důležitý se tam na sebe zlobit. Prostě není vhodná doba, tečka. A jako víc v tom šťourat asi není potřeba. No a na druhé straně velké šťastné změny. Tam mi chodí, že ty mohou přijít, respektive můžeme očekávat. Velký šťastný změny, si naše situace se zlepší, ale kdy? Ode dneška za rok. To znamená ne teď hned, ne teď honem. Já se na to ještě naladím. Jo, mně to přijde takhle jako úplně v klidu, jako víc informací vlastně nepotřebuji. A pokud tedy mám nějaká dílčí rozhodnutí nebo nějaký menší věci v plánu, pak je to jednoznačně ano. Takže nebuďte na sebe moc hrl, nechtějte změnit víc věcí najednou, rozhodněte se třeba pro jednu, poraďte se. I mi chodí s těmi anděli se radit postupně, jako položit jednu otázku, počkat si, co mi přijde. Až když mi přijde odpověď, položím druhou otázku a ne, že na ty anděli vysypu všechny otázky, co mám najednou, že pak ani nestačím číst ty odpovědi, na to vše přiřadit ke správným otázkám. Takže se možná víst i nějaký andělský deníček, což mi tak chodí, proč byste si nemohli založit nějaký takový deníček. Pokládám otázky, dostávám odpovědi, zapisuju si je. A pak už není potřeba ani ty otázky klást znovu. A mně chodí, že to tady v tom výkladu je cítit, jo? Že ty anděle mi mohou dát zcela jasnou odpověď, když se vyjádřím jasně, no a když tomu dám ten čas. Tak, ještě si tady vytáhneme jednoho pomocníka, nechce se mi ho brát z vrchu. Tak ho vezmeme odsud. Čekejte. Tak jo, je to jenom potvrzení toho, o čem jsem hovořil, že situace se zlepší, že velký štěstní změny přijdou, ale je potřeba ještě počkat. No, takže žádný nervíky. No a já vám přeju, abyste si teď ten čas léta užili. No a budu se na vás těšit po dovolené. Já se budu snažit odpočívat. A co vy? Co máte v plánu? Mějte se krásně. Pa, pa.